Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás při sledování dalšího, letos už 27. obrazového zpravodajství Strakonické televize. První reportáž přibližuje průběh schůzky obyvatel sídliště Mír se zástupci radnice a autorem studie, která má navrhnout budoucí podobu této části okresního města. V krátkých zprávách se kromě jiného věnujeme soutěži Cestou vody a informujeme o velkém úspěchu dvou mladých programátorů ze Strakonic. A sportovní reportáž je tentokrát věnována soutěži kanoistů, kterou na Strakonickém Podskalí už tradičně pořádá tělovýchovná jednota Otava. Obyvatelé sídliště Mír se minulý týden přišli seznámit se studií architekta Vladimíra Děrdy. Mapka z návrhy, které zpracovává, budou podkladem pro projekt, na základě kterého se postupně bude měnit podoba tohoto nejmladšího sídliště ve Strakonicích. Architekt zatím do studie zapracoval první připomínky občanů a nyní ji lidem z Míru předložil k posouzení. Plány zahrnovaly novou protivětrnou alej na západní straně sídliště, propojení cest k telekomu s vybudováním nových parkovacích míst, nové sportoviště a také náměstíčko pro odpočinek se zachováním parkovacích míst, avšak na travnatém povrchu. Snažíme se tady najít možnost, jak a umožnit lidem získat lepší vztah ke svému nejbližšímu okolí. To znamená, kromě vlastních bytů, jejich soukromých prostorů a veřejných prostorů, jako jsou ulic, upravit režim a upravit nejbližší okolí domů tak, aby zde vznikl takzvaný polosoukromý prostor, to znamená prostor, vybavení, mobiliář, pozemek, trávník, květiny, které patří jenom k jednotlivému domu a ti lidé mohou k němu získat osobní takový domácí vztah, protože ví, že to prostor, kam prostě nemůže vkročit každý. Projektant proto ve své studii také navrhuje, aby se ke každému čtyřpatrovému domu, které lemují vnější strany sídliště, vyčlenily vlastní dvory. Ty by byly oploceny a sloužily by jako zahrádky, které by si lidé chránili uzamykatelnou brankou. Mohly by tam podle představ obyvatel domu vznikat parkovací místa a odpočinkové kouty s bazénem, houpačkami, lavičkami a podobně. No tak třeba ty zahrádky, jak tam namaloval ten pan architekt, tak to by bylo dobrý. To náměstí bylo zajímavé a pak to propojení té slepé ulice k tomu telekomu. Určitě mě třeba zaujal ten nápad vybudovat na parkovišti u telekomu náměstíčko s nějakou fontánkou a tak s místem pro posezení a setkání a tak dále. Druhý pozitivní nápad vidím ty zahrádky u těch bloků s tím, že vlastně obyvatelé by měli k tomu vlastnický vztah a tím pádem by se o to starali. Ovšem tam jsme došli do bodu, kdy jsme přišli na to, že negativně by to působilo na obyvatele toho velkého vnitrobloku se školkou, na který by vlastně žádný prostor nezbyl, nejenom ten jejich vlastní, ale v podstatě ani žádný veřejný a docházelo by tam k nadměrnému soustředění v podstatě mládeže a dá se říct těch negativních vlivů s tím souvisejících. Na podnět obyvatel sídliště se také bude upravovat signalizace světelné křižovatky a vedou se jednání s ředitelstvím silnic a dálnic, jak zajistit větší bezpečnost chodců na přechodu pod telekomem. Vedoucí odboru dopravy městského úřadu ve Strakonicích Václav Bíček by rád prosadil, aby se dlouhý přechod přes silnici první třídy předělil v půlce ostrůvkem. Tak problém s dopravou samozřejmě je velký, protože ty auta tady jezdí rychlostí nepřiměřenou. Myslím si, že by se to docela dobře vyřešilo tím, že by se dbalo na dodržování té 50, která v obci je stanovená a řada problémů by se tím jako vyřešila. Podle vedoucí odboru rozvoje Marty Slámové lze některé požadavky lidí z Míru řešit při dostupnosti peněz i v krátké době, zatímco náročnější přání se budou realizovat postupně. Každopádně každé setkání s občany je přínosem. My toto praktikujeme už několik let na několika místech, na několika sídlištích i v osadách a vždy je to přínosem. Bohužel účast dnes nebyla tak velká, ale pravděpodobně díky počasí. Já jsem byl překvapený, že lidi, kteří přišli z sídliště, tak jaký projevili zájem a ochotu pracovat, jak to vzali vážně a jaký mají kladný vztah k tomu místu, kde bydlí a chtějí ho nějakým způsobem změnit k lepšímu nebo podílet se na těch proměnách. To mě velmi překvapilo, že jim to není jedno.
Novým tajemníkem městského úřadu ve Strakonicích se stal Jan Tůma. Do funkce nastoupil 20. června, přičemž dříve působil v bankovní sféře. Tůma ve funkci tajemníka nahradil Karla Sekničku, který se stal ředitelem měšťanského pivovaru ve Strakonicích. Ředitelka Schmiringerovy knihovny Ivana Parkosová, která zastává také funkci zastupitelky města Strakonice, nemusí skládat svůj mandát, jak ji donedávna určovala novela zákona o střetu zájmu. Novelu totiž ústavní soud zrušil, nicméně povinná přiznání o svých činnostech podle již zrušené novely odevzdali všichni zastupitelé. Jubilejní 25. ročník Národního kola soutěže hlídek mladých zdravotníků Českého červeného kříže se koncem června konal ve Strakonicích. Soutěž měla prokázat, zda žáci základních škol dokáží pomoci zraněnému člověku. Jako vždy byla rozdělena do dvou věkových kategorií. V každé porovnávalo své dovednosti 8 hlídek, které postoupily z regionálních kol. Soutěžící se vydali na cestu, při které na jednotlivých stanovištích poskytovali první pomoc. Pozorní rozhodčí sledovali, jak školáci ovládají obvazovou techniku či umělé dýchání. Simulovaná zranění způsobená nahranými nehodami vypadala naprosto věrohodně. Děti při nich museli ošetřit nejen krvácení a zlomeniny, ale i zkontrolovat, zda člověk neutrpěl také další skrytá zranění. Na dopravním hřišti se pak mladí zdravotníci proměnili v cyklisty a strážníci městské policie při jízdě zručnosti hodnotili, jak dokáží svěřený bicykl ovládat. Celkovým vítězem mezi staršími žáky se stala hlídka z Pelhřimova, mezi mladšími zvítězili jindřichohradečtí. 500 dětí i dospělých se ve Strakonicích vydalo cestou vody. Akci, která vedla účastníky nad cestami a cestičkami městské kanalizace až k čistírně odpadních vod, pro ně uspořádala strakonická radnice. Starosta města Pavel Vondris řekl, že smyslem akce bylo seznámit malé i velké obyvatele s tím, jak komplikovaná kanalizační síť pod městem vede a kolik úsilí i investic si její údržba vyžaduje. Mezi soutěžícími bylo nejvíce dětí. Jedna třída prvňáčků přijela dokonce až ze sousedních Horažďovic. Na 5 stanovištích školáci plnili úkoly, jako například střílení vodní pistolí nebo házení kroužků, a za dosažení těchto cílů dostávali razítka. Zbylá stanoviště byla informační a měla společné téma – kanalizaci ve Strakonicích. Na trasu ale vyrazili také dospělí s dětmi, kterých bylo 76. Významný český etnomuzikolog, autor folklorních pořadů, sběratel lidových písní a zakladatel mezinárodních dudáckých festivalů Josef Režný obdržel cenu Ministerstva kultury za svůj celoživotní přínos pro rozvoj lidové kultury a folkloru. 81-letý Josef Režný cenu převzal na festivalu ve Strážnici s rukou prvního náměstka ministra kultury Zdeňka Nováka. Poprvé v rekonstruovaném kině Oko měli diváci možnost zhlédnout pořad Strakonice v proměnách času, který od loňského podzimu připravuje Muzeum středního Poutaví ve spolupráci se Strakonickou televizí. Autoři cyklu, jehož základ tvoří archivní filmy, tentokrát vybrali nejzajímavější snímky ze 30. až 70. let minulého století. Vynikajícího úspěchu dosáhli bratři Pavel a Jan Veselý ze Strakonic, když zvítězili v mezinárodní programovací soutěži Baltík 2005, která se konala v polském Novém Sadsu u Krakova. Úspěšnou dvojici žáků ze základní školy Dukelská, jež tvoří tým pod názvem Pat a Mat, na Strakonické radnici společně s ředitelem školy Václavem Vlčkem přijal starosta Pavel Vondris. 15-letý Pavel a o 2 roky mladší Jan se programováním zabývají už několik let pod vedením učitele Zdeňka Gracíka. V Polsku dokázala bratrská dvojice s využitím programu Baltík vyřešit zadaný úkol nejlépe ze všech 17 účastníků soutěže v kategorii starších žáků, kteří zastupovali několik středoevropských zemí. Starosta Vondris na setkání s úspěšnými reprezentanty Strakonic přislíbil, že město oběma školákům dodatečně uhradí minimálně část nákladů na cestu do Polska. 15 kuriozních plavidel se zúčastnilo letošní Neckyády, která byla součástí 5. ročníku Nektar poutě na Strakonickém Podskalí. Rychlostní závody se jely z Katovic, ve druhé části soutěže rozhodčí posuzovali například atraktivitu lodí. Vítězkou disciplíny Miss Neckyáda se stala dívka z Kokosy, z posádky Piráti technické služby Strakonice před Šehrezádami, jež na Podskalí připluli na lodi městského úřadu. A začínáme blok sportovních zpráv. Více než 7 hodin trval fotbalový Neumag Cup na Strakonické Křemelce. O putovní pohár se postupně střetlo 13 týmů. Vítězství nakonec vybojoval Neumag, tvořený řadou třetiligových fotbalistů ze Strakonic.
Druhé místo patřilo strakonickému Šnekbaru, třetí byli Šťávíci. Rekordní účast závodníků, zajímavá trať a pohodová atmosféra. Takový byl další ročník strakonických slalomů a sjezdů v kanoistice, které se poslední červnový víkend konaly u Strakonic na Otavě. Na strakonické Podskalí se letos sjeli více než 300 borců z celé republiky. Už 16. ročník strakonických slalomů a sjezdů, které pořádá tělovýchovná jednota Otava Strakonice, přilákal zástupce všech věkových kategorií, od nejmenších dětí přes dorostence a juniory až po zkušené závodníky veterány, kteří divokou vodu krotí už jen pro radost. Letošní závody je veliký zájem, jelikož se pořádají po ukončení všech nominací do reprezentačních družstev, hlavně juniorských. Takže letošní závody jsou pro závodníky brány jako takové relaxační, kde se zase sejdou a je to pohodový závod. Příjemnou atmosféru, která je pro závody ve Strakonicích typická, kromě jiných využila i spousta reprezentantů. Nechyběli mezi nimi například Tomáš Zástěra, několikanásobný mistr republiky ve sjezdu, nebo další reprezentant Luboš Hilgert, vítěz posledního závodu českého poháru a syn dvojnásobné olympijské vítězky Štěpánky Hilgertové. Tři juniorské reprezentantky přivezl do Strakonic i jejich oddílový trenér František Seidl ze Žatce. Pro Strakonice, protože absolvovali teďka dost důležitý závody, kde bylo hodně nervozity, takže jsme vyvezli na takový pohodový závody, aby se zazávodili a přitom to by nešlo o nějaký velký body. Na těchto závodech už po několikáté nechyběla někdejší reprezentantka a šestinásobná účastnice mistrovství světa Zdenka Grossmanová. Do Strakonic přijela nejenom se dvěma syny, kterým je 4,5 a 6 roků, ale i s dalšími příbuznými. Je to tady ideální, protože to je vlastně ostrůvek. To znamená žádná silnice, žádná hluboká voda, žádný nebezpečí pro děti tady nehrozí, takže jak vidíte, já tady naprosto v klidu stojím a je mi úplně jedno, že mý dvě děti tady někde pobíhají, protože vím, že se jim tady vlastně nemá co stát. Mezi 300 závodníků se neztratili ani domácí sportovci. Například Hinek Pechlát byl stříbrný v kategorii předžáků. Jan Vondra zvítězil ve starších dorostencích, když celkově získal 3. místo. Výborně si vedl také Ondřej Zeman, který vybojoval 2. pozici v mužském sjezdu, a Veronice Vojtové patřilo 3. místo za slalom mezi dorostenkami. A jaká byla podle Veroniky letošní trať? Docela těžká, protože jsou zde veliké přesazy a dosti protivo, což je náročné na tuto trať. Zájem o závodní kanoistiku však mezi mladými ve Strakonicích není příliš velký. V současnosti tělovýchovná jednota Otava Strakonice sdružuje asi 20 členů, z toho je zhruba polovina dětí. Předseda této tělovýchovné jednoty Václav Vondra tvrdí, že spoustu zájemců odradí fakt, že v oddíle nejde o turistiku, ale o skutečnou přípravu na závodění, včetně pravidelných tréninků v průběhu celého roku. Ale zase na druhou stranu můžeme říct, že u nás v oddíle už jsme vychovali několik juniorských reprezentantů a každý, kdo tady vydrží, to většinou někam dotáhne. Vážení diváci, závěrem tohoto zpravodajského bloku bych vás ještě chtěl pozvat na jednu zajímavou akci. Do kinologického areálu ve Strakonických Lipkách se v sobotu 9. července sjedou nejlepší psi z celé České republiky, kteří soutěží v disciplíně agility, neboli v běhu přes překážky. Soutěž začíná v 10 hodin. A touto informací aktuální vysílání obrazových zpráv Strakonické televize pro tento týden končí. Už za pár dnů však na vás bude čekat další příděl aktuálních informací ze Strakonic a jejich okolí.